Já, pomůžu. Když mi Kyle políbí prdel. Co? Když mi dáš pusinku, tak pomůžu. Naser si kart, mene. Tak jestli chcete pomoct, musíš mi dát pusinku. Dělej. Dělej, vole, jinak to nejde. Ne. Dělej, pusinku. Rychle to zmákni a jdeme. Ať mu jí políbí matr. Ne, musí to být Kyle. Ty vole, to bylo něco. Čaroději, začal jsem sledovat Hru o trůny. Skvělé, Paladine. Líbí se ti? Je to asi moc dobré, ale všiml jsi, že skoro vždycky, když tam někdo ukáže ptáka, je ta postava gay? Jak to myslíš? No, je tam spousta holčičích kos a vagín a tak, ale když zaberou péro, tak při milostné scéně s jiným chlapem, myslíš, že ocasy gayů přijdou divačka méně ohrožující? Myslím, že ti uniká pointa seriálu, Paladine. Jo, já vím, zima se blíží a jsou tam draci a zombí, to se mi moc líbí, jen bych uvítal míň teplých ptáků. Já tě jen kontroluju, Patrsy. Neslyším tam televizi? Říkali jsme žádná televize, jinak máš zaracha. Božínku, já se nekoukám na televizi, jenom tak ležím a honím si ho. Cože? Co si honíš? No přece si má s tím kládu, tati. Co? Ty si chceš zadělat na další průšvih s prostou mluvou? Uklidni se, ty starý kundolize. Tak tohle ti neprojde, chlapče, jen počkej, až přijedu domů. Těším se, Magore. Patrsy, volal mi tvůj otec a velice se na tebe zlobil. No, asi si včera nezašokal. Patrsy, odkud bereš tenhle slovník? Od vás ne, blbečci, to je jasný. Oh, počkej, až přijedu domů, Patrsy. Poznám tě za dveřma podle chrastění kůže, babo. Dej nám ahoj, mami a tati, ty zpratku. Oh, tati. Ty ani nevíš, jaký máš teď průšvih. Co jsem provedl? Co si vlastně o sobě myslíš? Odpověz! Jo, kdybych byl starší, tak bych si ho teď asi fakt vyhonil. Co by ti tam kněz asi tak mohl chtít strčit? Možná ne. Čau, kluci. Co to děláte? Měli jsme schůzku s poradkyní a ona se ptala, jestli nám kněz nestrká něco do zadku. Do zadku? Jo, není to trochu divný. Proč by ti strkal něco do zadku? To nevíme, to se snažíme zjistit. Ahoj, kluci. Šéfe, proč by mi kněz strkal něco do zadku? Zbohem. Nikdo nám to neřekne, já se ho zešílím. Jenom klid, musí existovat vysvětlení. Ty vole, já už to asi mám. Co? To je docela rozumný. Uvažujte se mnou, když sníte jídlo, vyserete ho přece prdelí, ne? Jo. Dobře, teď to bude složitější. Když se najíte a vyserete ho prdelí, a pak, když si to nacpete do prdele, tak to vyserete pusou. To je ta největší kravina, jakou si kdy řek. Proč? Přemýšlí o tom. Jídlo jde do huby, vyjde prdelí. Strčíš ho do prdele, vyjde hubou. To není blbý, to je geniální. To přece nejde. Už jsi to zkoušel? To nemusím, to prostě nejde. Sadím si o $20, že jo? Hatí tlusťochu. Tak jdem, žide. Víte, kluci, jak se říká kozám židovky? Žozy. Cartmane, už nejsme hippíci, nemusíš nás zabíjet. Zabíjet? Kdepak. S tebou mám větší plány, Kyle. Ty vole, to je super. Kyle, chceš si s ním pohrát? Hovno, trhni si. Koukej na tohle. Co to kurva děláš? Zabijím tě. Bohužel jsem si mohl dovolit jen lehkou pálku. Cartmane! Smíř se s tím, Kyle. Jinak to bude trvat díl. Ty mě chceš zabít? Fajn. Stejně takhle žít nemůžu, tak dělej. Dělej! Ještě chvilku, Kyle. Chci ti poděkovat, ano. Fakt nemáte za co. Děti, co kdybychom... bože. Jste v pohodě, pane Meký? Jo, jenom si musím... to je zlé. Promiňte, děti, musím běžet. Přijel jsem těm košičkům grády. Může mi někdo, prosím, přinést ubrousky? Nebo... ano. Ježíši. Vím, dlouho jsme spolu nemluvili a vím, že když se objevíš, vždy tě zabijem, ale fakt si nevím rady. Potřebuju tvou pomoc.
Ten králík mi posral bundu. Se mnou mluvila taky. Po představení jsem šel až ke sklu a ona promluvila. Proč si nám o tom neřek? Myslel jsem, že mi jeblo. Řekla, že za mnou přijde v noci nahej táta a zbije mě.